Slyšeli jste o půstu spojeném s olivovým olejem? Představte si, že byste mohli spustit nejhlubší regenerační proces těla. Ten, který opravuje buňky a snižuje zánět. A především zpomaluje stárnutí. Aniž byste museli hladovět, anebo jenom pít vodu. Žádné utrpení, žádné mdloby. Jen lžíce olivového oleje. Zní to absurdně, že? No protože olej má přece kalorie, ne? Ale co když právě v něm jsou molekuly, které tělo oklamou a zapnou stejné geny, jako když držíte půst? Dnes se podíváme na fenomén vědecky podložený, kterému se říká olive oil fasting. Jak funguje, proč může nahradit klasický půst a jak ho bezpečně držet doma. Pojďme si nejdřív říct, co tělo při půstu sleduje. Když se řekne půst, většina lidí si představí hlad, slabost a boj s vlastní vůlí. Ale tělo ve skutečnosti nezajímá, jestli jíte nebo nejíte. Sleduje jenom signály. Uvnitř každé buňky soupeří dvě síly. Na straně jedné mTOR, manažer růstu. Aktivuje se, když jíme, buduje, ukládá, roste. A na straně druhé AMPK, manažer přežití. Aktivuje se, když energie chybí. Čistí, recykluje, opravuje. Když jíme, mTOR vypne úklid. Když nejíme, AMPK dostane prostor a spustí autofágii. Buněčný detox a restart. A právě tady vstupuje na scénu olivový olej. Jak tedy olivový olej oklame tělo? V extrapanenském pepřově pálivém olivovém oleji se nachází látka oleuropein. Právě ten pálivý pocit v krku je známka toho, že olivový olej je aktivní a kvalitní. Tyto molekuly dokáží aktivovat AMPK a zároveň potlačit mTOR, tedy přesně to, co dělá půst. Tělo dostane signál. Energie dochází, je čas čistit a stane se to, i když jste právě vypili lžíci tuku. A pokud k olivovému oleji přidáte trochu MCT oleje, ideálně C8, játra z něj vytvoří ketony, které dále zesílí signál přežití. Ketony fungují jako klíč, který odemyká geny dlouhověkosti a zároveň tlumí zánět v celém těle. Jak to provést? Napište do komentáře olivy a já vám pošlu přesný návod. Co se děje uvnitř těla? Buňky se čistí od poškozených proteinů a mitochondrií, mizí zombie buňky, ty, které způsobí chronický zánět, zlepšuje se citlivost na inzulin, mozek běží na ketony, takže máte jasnější mysl, klid a soustředění. Na konci dne má vaše tělo za sebou doslova buněčný úklid. Bez hladu, bez ztráty svalů, bez stresu. Jen řízený, vědomý restart. Nemusíte to dělat každý týden. Stačí jednou za měsíc, po svátcích nebo po náročném období. Berme to jako výměnu oleje v autě. Občasná údržba, díky které systém běží hladce. Takže ano, půst funguje, ale s olivovým olejem ho můžete dělat o moc chytřeji. S menším utrpením a stejným efektem. Zkuste to a dejte tělu šanci znovu se nadechnout.